Dobrý den, vážení diváci, vítám vás u dalšího webináře Národního pedagogického institutu, konkrétně projektu SIPO. Já se jmenuji Jiří Nekola a budu vás dnešním webinářem provázet. Dneska tady mám dva hosty, jsou to dvě pracovnice NPI, které se věnují problematice dětí a žáků cizinců a seznámí nás s tím, jakou podporu konkrétně NPI v oblasti dětí a žáků cizinců poskytuje. Takže budeme se věnovat jednak konzultacím, které nabízíme, a dále webinářům a dalším věcem, ve kterých může Národní pedagogický institut školám pomoci. Mými dnešními hosty jsou magistra Halka Smolová-Závorová a magistra Miloslava Sklenářová. Nejdřív se zeptám Halky, co v NPI konkrétně dělá. Já mám na starosti práci a podporu pedagogických pracovníků, kteří pracují s dětmi žáky cizinci a s dětmi a žáky s odlišným mateřským jazykem. A zároveň koordinuju vlastně všechny aktivity, které jdou za touto podporou, za pedagogickými pracovníky z Národního pedagogického institutu. Mám pod sebou 14 krajských koordinátorů, kteří se vlastně o tuto problematiku starají v jednotlivých krajích a kteří podporují pedagogické pracovníky v tomto tématu v jednotlivých krajích. Tenhle systém 14 koordinátorů, ten vznikl teď v souvislosti s vysokým počtem imigrantů z Ukrajiny, nebo už je to dlouhodobý systém? Tenhle systém vznikl již před několika lety a stále se zlepšujeme a je to vlastně odpověď na situaci, která se postupně vyvíjí v českých školách, protože do českých škol přichází stále více dětí a žáků, cizinců a nejenom v současné době z Ukrajiny, ale i před vlastně vypuknutím krize ukrajinské jsme měli velké množství dětí, žáků, cizinců, kteří potřebují tu podporu a jejich pedagogové potřebují nějakým způsobem podpořit, nasměrovat, zorientovat v problematice tak, aby se jim lépe pracovalo a měli všechny podmínky pro to tyto děti podporovat. A Halko, prosím vás, musel se ten systém nějak upgradeovat v souvislosti s tím, že jak čteme, máme teď už tady desítky tisíc dětí z Ukrajiny. V průběhu několika. V současné době se upgradeuje. My v současné době v podstatě rozšiřujeme ten tým spolupracovníků a koordinátorů na jednotlivých krajích tak, aby jsme byli schopni tu podporu zajistit i pro mnohem větší počet pedagogických pracovníků. Přijali jsme mezi sebe a do svých řad kolegy z praxe, to znamená dlouholeté zkušené pedagogy, kteří se cizinci už mají zkušenost s tím, jak věci fungují a jak nejlépe tyto děti podporovat a jaké způsoby fungují a jaké ne. A to lidi jsme vlastně v tuto chvíli přijali do řad našich spolupracovníků a budou poskytovat informace a budou poskytovat konzultace školám, které nemají zkušenost s přijímáním dětí, žáků, cizinců. Takže v tuhle chvíli my rozšiřujeme poměrně razantně úvazky, když to tak řeknu, těch pracovníků, kteří tuto problematiku na jednotlivých krajích řeší. Tak děkuju moc zatím. Hned se k tomu vrátíme. Cílem dnešního webináře je ukázat vlastně členům metodických kabinetů, v čem ta podpora NPI v této problematice spočívá. A mým druhým hostem je, jak už jsem řekl, Miroslava Sklenářová. Mirko, byla byste tak laskavá a také se představila? Dobrý den, srdečně vás zdravím všechny. Já jsem krajskou odbornou metodičkou, právě krajskou odbornou koordinátorkou pro podporu pedagogů při vzdělávání dětí, žáků, cizinců a zároveň jsem odbornou metodičkou, krajskou metodičkou projektu SIPO. Takže mě se snoubí takové ty dvě zásadní funkce v jedno. Tuto dobu se i velmi hojně propojují, protože tuto problematiku řešíme jak v rámci projektu, tak i v rámci vlastně takové té naší činnosti v rámci kmene, když se to tak dá říct, takže i v kmeni. V souvislosti s tím, co se děje, tak nějak se zvýšila potřeba vaší práce,
krajské koordinátorky? Velmi. To je samozřejmě asi na snadě představit si, jak začaly drnčet telefony, dotazy ze strany škol. Školy byly zvyklé i předtím, před tímto obdobím se na nás obracet v různých souvislostech právě s problematikou vzdělávání dětí nebo žáků cizinců. Ale v tuhle dobu to byla, bych řekla, spustil se obrovský zájem ze strany škol, protože potřebovali tedy vědět, že o někoho se mohou opřít, kde mohou získat informace, na koho se mohou obracet. Takže ta činnost se naše opravdu mnohonásobně zvýšila. Dobře, takže víme, že drnčí telefony, víme, že tady my máme nějakou síť 14 krajských koordinátorů a ústředního metodika. A já bych se nejprve zeptal tedy Halky na to, v čem konkrétně NPI nabízí školám pomoc, v jakých oblastech. Ano, tak všechna ta krajská pracoviště mají takové kombo činností, které vykonávají, a je to síťování, jsou to konzultační činnosti, oni organizují diskuzní setkání pro vlastně aktéry integrace v jednotlivých krajích tak, aby propojovali tyhle aktéry, organizují další vzdělávání pedagogických pracovníků, to znamená na základě toho, co ty jednotlivé kraje potřebují a jaká je potřeba témat a proškolování v těch jednotlivých krajích, tak zařizují další vzdělávání, a které v současné době se snažíme opravdu hlavně poskytovat formou webinářů a online tak, aby jsme ho zpřístupnili co největšímu počtu pedagogů. Dále Národní pedagogický institut poskytuje překladatelské a tlumočnické služby, které poskytuje bezplatně a v školách. Ty poskytujeme školám? Poskytujeme školám i školským zařízením, to znamená pedagogicko-psychologickým poradnám například. A potom poskytujeme adaptační koordinátory a to je služba vlastně, která by měla pomoct školám, když jim přichází nový cizinec do školy, tak takovou tu nejzákladnější pomoc na začátku, než si škola zajistí všechny služby a než si nastaví systém podpory toho žáka, tak my mu jim na začátku dáváme adaptačního koordinátora, který koordinuje ten úplný začátek adaptace, to znamená provede dítě po škole, ukáže mu, jak škola funguje, co se ve škole vlastně děje, ukáže mu rozvrh, seznámí ho s pedagogy, seznámí ho vůbec s tou školou a zároveň tento adaptační koordinátor by měl s dítětem i projít úplné základy češtiny tak, aby se to dítě domluvilo a orientovalo se v té škole. V tuto chvíli máme vyčerpané finanční prostředky na adaptační koordinátor jako takové, ale vlastně i v souvislosti s tím, jaké nároky bude klást celá ta situace na ten systém, tak upgradeujeme naší službu adaptačních koordinátorů na takzvané supervizní adaptační koordinátory, což budou zkušení lidé, kteří několikrát prošli ten adaptační proces a zkusili si, co funguje a nefunguje a budou poskytovat školám konzultace a budou na telefonu a budou takovým člověkem, na kterého se budou moct ty školy kdykoliv obrátit v jakékoliv míře a konzultovat vlastně ten adaptační proces a radit se o tom, co ještě a co když něco nefunguje, tak jak to udělat jinak a tak dále. Tak to se teď připravuje a už v podstatě na těch krajích se tento způsob podpory těch škol rozjíždí. K tomu se vrátím za chvilku. Když už jste teď mluvila o krajích, tak já bych se zeptal Miroslavy, jak to vypadá konkrétně tuto chvíli v Plzni a jakým způsobem se ta její práce v těch posledních týdnech vyvíjela. No tak můžu navázat třeba konkrétně na toho adaptačního koordinátora a potom se dostaneme dál zpátky vlastně k tomu, co všechno se s tím snoubí, co všechno s tím souvisí. Tak v tuto chvíli u nás vlastně průběžně se ukončují činnosti adaptačních koordinátorů, které vznikly v průběhu března. Spustil se velký zájem ze strany škol, takže co šlo, jaké ty služby jsme stačili ještě pokrýt nebo předat školám, tak ty teďko dobíhají.
V Plzeňském kraji konkrétně to je asi jenom 17 nebo 18 adaptačních koordinátorů. Oproti jiným krajům je to poměrně malé měřítko. My si to vysvětlujeme tak, že Plzeňský kraj dlouhodobě patří mezi kraje s vysokým počtem cizinců, to znamená i s vysokým počtem dětí a žáků cizinců. A naše školy poměrně hojně s těmi žáky cizinci pracují a myslíme si tedy, že ty zkušenosti už mají. Takže z toho důvodu třeba tolik nás neoslovují právě v souvislosti se službou adaptačního koordinátora. Nicméně, co se dělo dál, jak to fungovalo jinde, samozřejmě ptali se nás, dotazy byly nejenom telefonické, ale samozřejmě i na mailu. A u nás na plzeňském pracovišti máme takové specifikum, že už delší dobu, myslím si 3, možná 4 roky, fungují konzultační hodiny, pravidelné konzultační hodiny, které poskytujeme, tento prostor vlastně konzultační poskytujeme školám, pedagogům v pravidelném čase, což je vždycky jednou za měsíc, v prvním středu v měsíci v odpoledních hodinách. No a z tohoto důvodu asi si myslím, že jsme vešli i do povědomí škol, protože tyto služby hodně využívají. My jim věnujeme vlastně individuální prostor pro to, aby se zeptali, na co potřebují, aniž by měli vlastně publikum jiné než našeho odborného krajského pracovníka, což je pan ředitel z naší plzeňské Masarykovy základní školy, se kterým už dlouhodobě spolupracujeme v téhle oblasti a dále se té konzultace účastním já jako vlastně taková ta metodická pomoc, odborná pomoc s tím, že i zajistíme třeba materiály, předáme si vzájemné informace, prostě takový ten tak komplexní podpora té školy. Takže to bylo u nás, se také zvýšil zájem o tyto služby. Jako první věc, kterou jste zmínili, ve které můžeme školám pomoci, je síťování. Já se nejprve zeptám Halky, co si pod pojmem síťování můžu představit? Pod pojmem síťování si můžete představit vlastně takovou navazování dobrých kontaktů v kraji. To znamená, že my provazujeme všechny aktéry a adaptace a podpory integrace cizinců v kraji a provazujeme je po stránce pracovní i po stránce přátelské tak, aby vlastně, když kdokoliv řeší nějaké téma, tak aby věděl, jak v tom kraji ho řeší ostatní a s kým může spolupracovat a na koho se může obrátit. Takže fungujeme jako takový seznamovatelé v tom kraji a tak, aby vlastně člověk měl tu možnost řešit ty problémy potom rychle a efektivně, když přijdou. A v Plzni to vypadá konkrétně jak, Mirko, prosím vás. Jsem pedagog, chci se zasíťovat, co musím udělat, jak konkrétně často se budu scházet a tak dále. Jako běžný pedagog bych doporučila asi spíše obrátit se právě přímo na mě, protože to síťování je vlastně součástí mé práce a tím, že se setkávám s partnery v kraji, s aktéry z různých organizací a institucí, tak vím, na koho se obracet. Takže tu práci síťování jsem zajistila já za ně a mohu potom přidat já tu pedagogům správné se odpovědi, nasměrovat je na ty správné lidi, kteří se zabývají danou činností. My se setkáváme pravidelně, jak třeba z naší strany, ze strany NPI pořádáme pravidelná setkání, na která zveme třeba zástupce krajského úřadu, magistrátu města, neziskových organizací, pedagogicko-psychologické poradny, prostě všechny ty aktéry, kteří se zabývají v nějakém ohledu cizinci. Nemusí to být vždycky pouze jenom děti. No a tyto informace potom předáváme dál. Těchto setkání se účastní třeba i náš odborný poradce pro tuto problematiku, pan ředitel Herman z Masarykovy základní školy, který potom je také vlastně i zprostředkovatelem těchto informací, pokud mluví se školami, pokud se ho na něco dotazují. Takže pokud chcete vědět, jak to, na koho se obrátit, potom doporučujeme, obraťte se na nás, poradíme vám a pokud to nevíme, tak zjistíme, na koho se máte obrátit a i v tomto případě vám vlastně poradíme taková 155 v oblasti vzdělávání dětí žáků cizinců v kraji. Prostě mít přehled o tom, kdo co konkrétně v této oblasti dělá, jaká instituce, jaký člověk a tak dále. Do toho mohu ještě přidat, vstoupit vlastně teďko v téhleté době, se nám to velmi vyplatilo.
že už ty vazby máme na sebe, že jsme na sebe napojení, že se známe, protože jakmile propukla situace na Ukrajině, tak jak to začalo probíhat, okamžitě jsme se vlastně svolali v co nejbližším kratším termínu, abychom si řekli, kdo co je schopen dělat, abychom se třeba zbytečně nedublovali, abychom měli prostor na to řešit ty svoje konkrétní záležitosti a nezdržovat se věcmi, které dělá někdo jiný. Takže v téhleté chvíli to pro nás byla obrovská podpora a obrovský přínos to, že na sebe ty vazby už máme a že se známe, že víme, na koho se máme obrátit. Ale když jsem v škole, tak se prostě obrátím na toho krajského koordinátora, ten mě napojí na ty další články, které v této věci něco dělají. Dobře, pak jste mluvili o takzvaných konzultacích. Já se zase nejprve zeptám, Halky, co si pod pojmem konzultace mám představit a jak se vlastně na takovou konzultaci mohu třeba i přihlásit? Pod pojmem konzultace je možné si představit nějaký call nebo nějaké setkání, kde vám jsme schopni odpovědět na vaše otázky, které se týkají vzdělávacího procesu, začleňování těch dětí, žáků, cizinců, ale třeba i legislativní orientaci v současném legislativním rámci. Poskytujeme prostě konzultace, které se váží k tomu tématu. Asi bych chtěla zmínit to, že máme velmi dobrou spolupráci s Ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy, které nám je schopno v oblasti legislativní dát výklad, dát nějakým způsobem rámec pro školy tak, že jsme školám schopni zajistit relevantní odpovědi na otázky, které se právě týkají orientace v legislativě a nevyjasněných nebo nejasných formulací, které občas se v zákonech najdou, tak v téhle oblasti jsme taky schopni zajistit ty odpovědi a to si myslím, že je pro školy velkým přínosem. A vy jste říkala, že se může na vás obrátit vlastně kdokoliv. Ty konzultace jsou individuální nebo nějaké skupinové? Konzultace jako takové jsou z podstaty věci individuální, protože probíhají často ad hoc. Ve chvíli, kdy ta škola něco řeší, tak se prostě na některého z krajských koordinátorů nebo na mě obrací a řešíme to v tu chvíli, kdy je potřeba. Ale v některých krajích mají i speciální vypsané konzultační hodiny a o tom by asi řekla víc Mirka. Dobře, tak se nyní zeptáme Mirky, jak to vypadá v Plzni. Představte si, Mirko, že jsem tedy učitel, který se chce takové konzultace zúčastnit. Co mám udělat? Jak to bude vypadat dál? Tak máte dvě možnosti. Buď si úplně náhodně zjistíte z našich webových stránek programové nabídky, že takováhle forma podpory existuje, že existují konzultace pro vzdělávání nebo na podporu vzdělávání dětí, žáků, cizinců a přihlásíte se přímo online. A to se tady opravdu děje. Musím říct, že to jde i napříč celou republikou, že to nemusí být jenom školy z našeho kraje. A nebo je druhá cesta, že třeba řešíte něco konkrétního, rychlého, zavoláte nebo napíšete a následně se domluvíme na tom, že pro tuto formu konzultace by bylo lepší mít více času a domluvíme se právě na tom, že je možné využít přímo tuhle naši konzultaci, která je vypsána každý měsíc, každou první středu v měsíci v odpoledních hodinách a snažíme se každému přihlášenému účastníku, tedy zástupci školy, věnovat hodinu času, abychom to vlastně všechno důkladně, abychom poskytli takovou komplexní podporu a tedy konzultace opravdu široká. Takže to je takové naše specifikum, které se nám velmi osvědčilo. Této konzultace se účastním samozřejmě já, ale hlavně se mnou je konzultantem i ten náš výborný odborný krajský nebo odborný poradce pro tuto oblast, který vlastně přispívá i s velikou spoustou informací z praxe, protože oni na jejich škole se věnují cizincům už mnoho let a je to škola, která tedy se s výukou a adaptací cizinců má obrovské zkušenosti a má z čeho tedy čerpat. Takže řekla bych, že tato forma konzultace je velmi oblíbená
často bývá i takovou psychologickou pomocí školám, kdy třeba si ti účastníci ověří to, že to, co dělají, dělají správně, nebo se jenom ujistí, že to, co chtěli udělat, bylo myšleno správně. A nebo prostě opravdu na závěr dojde k tomu, že se vzájemně podpoříme, dodáme si sil do další práce, protože toto období bylo velice v téhle oblasti velice náročné. Tak vy jste říkali, že jsou to například otázky týkající se problematiky integrace cizinců, legislativy nebo češtiny jako druhého jazyka. Jaké jsou ty tři nejčastější otázky, které v průběhu těch konzultací řešíte, nebo témata, řekněme? Nejčastěji asi, co když zapátrám v paměti, tak opravdu nejčastěji to bývá spojené vůbec s přijímáním cizinců. Jaké jsou podmínky k tomu přijímání, jaké jsou povinnosti ze strany školy, jaká jsou práva, jaké jsou povinnosti zákonných zástupců, jaká jsou jejich práva. Takže to přijímání bývá častou otázkou a postup, třeba jak uspořádat úvodní vstupní rozhovor při přijímání dětí nebo žáků, tedy cizinců, kterého se účastní zákonní zástupci, ale třeba i další účastníci z té školy. A další takovou hodně často kladenou otázkou je otázka hodnocení. Jak žáky hodnotit v průběhu školního roku, ale potom i třeba na konci školního roku. Co se bude dít, pokud nemají podklady pro hodnocení, nebo co všechno může být tím podkladem pro hodnocení. Je hodně tedy také velmi často kladenou otázkou je tedy hodnocení a jak si s ním počít. Mirka tady říkala o tom, že v Plzeňském kraji mají ty termíny konzultací vypsané na našich webových stránkách. Jak to vypadá v jiných krajích, Halko? Tam to funguje na podobném principu, nebo spíš jsou to ty konzultace ad hoc? V ostatních krajích jsou to spíš konzultace ad hoc v tuhle chvíli, protože každý kraj přistupuje k tomu designu těch služeb tak, jak ten terén to vyžaduje a tak, jak je to potřeba. Ale v tuto chvíli se nacházíme v nějakém přerodu a v nějakém změně nebo úpravě těch našich služeb, protože velmi rozšiřujeme počet spolupracovníků, kteří se této problematice budou věnovat tak, aby poskytli vlastně odpovídající služby v této době a pravděpodobně budeme i v tomto ohledu zintenzivňovat nabídku těch konzultačních služeb v ostatních krajích. Myslíte si, že je takováhle pomoc pro učitele potřebná, Halko? Určitě. My vlastně se snažíme učitelům dávat takové informace, které by je zorientovaly a ukázali jim nějaký směr, který by si našli pro sebe a pro řešení svých jednotlivých otázek v této oblasti. Snažíme se jim vlastně nějakým způsobem i poskytnout to rameno, na kterém si můžou trošku najít útěchu v tom, že ne všechno se dá úplně vyřešit okamžitě a že všichni se občas musíme zaobírat tím hledáním těch řešení a že nejsou v tom sami a že i mnozí před nimi hledali ta řešení a my jim můžeme vlastně tímhle způsobem i propojit ty informace, které máme z předchozích konzultací a z předchozích jednání a můžeme vlastně jim zprostředkovat i tyhle informace. Takže si myslím, že učitelé tohle to ocení, pokud tu konzultaci potom od nás dostanou. Máme hezké zpětné vazby, protože často stačí opravdu jenom ukázat směr nebo ukázat nějaké materiály a tak a učitelé už sami ta řešení hledají a najdou si je, protože z té praxe opravdu vědí, jak těm dětem přistupovat, akorát potřebují v tu chvíli zorientovat v té určité problematice, kterou třeba doteď neřešili. Takže pro nás je to taková hezká práce v tom, že jim máme co nabídnout a zároveň vidíme zpětnovazebně, že ta naše pomoc nemusí být až, že je nemusíme vzít za ruku a někam je dovést, ale že vlastně to, že jim nějakým způsobem nabídneme ten základ a ten start, tak potom už oni sami si ta řešení najdou a je to prostě hezká práce. No. Já to tedy shrnu. Konzultace jsou
v té nabídce NPI to nejvíc intenzivní, co školám této oblasti nabízíme, jsou individualizované a individuální tedy. Může se jich zúčastnit prostě učitel nebo ředitel z jakékoliv školy. Nejlépe se k takové konzultaci dostane tak, že zavolá nebo napíše našemu krajskému koordinátorovi, jejich seznam je opět vystaven na webu a domluví si s ním, co chce v rámci té konzultace řešit a kdy ta konzultace proběhne. Řekl jsem všechno podstatné? Asi ano. Můžu s nimi konzultovat hned, my jsme připraveni v podstatě okamžitě ty problémy řešit a poskytovat ty konzultace. Nejenom na domluvené termíny, ale když prostě něco potřebují řešit, tak jsme k dispozici okamžitě. Tak to je důležité říct, že něco jde vyřešit i po telefonu a prostě ten náš koordinátor rovnou v průběhu toho telefonátu odpoví. Máte takových telefonátů hodně, Mirko? No, pravidelně v normálním čase je to poměrně častá forma podpory pedagogů, ano, volají průběžně každý týden, ale teď v souvislosti s děním na Ukrajině se to zmnohonásobilo, takže to byly skutečně telefony, které se v podstatě nezastavily. Po dobu těch prvních 3 týdnů v březnu bych řekla, že to skutečně bylo třeba 30-40 telefonátů za den. Což bylo tady hodně vysoké číslo a hodně nadstandardní. V normální běžné situaci odpovídáme skutečně třeba několikrát do týdne, ale na začátku tedy března se to hodně zvýšilo. Dobře, pojďme se podívat na další formu pomoci a to je nabídka DVPP týkající se problematiky integrace, problematiky češtiny jako druhého jazyka. Helko, prosím vás, co v této oblasti NPI nabízí? Národní pedagogický institut nabízí vlastně pokrytí toho tématu jak v rovině integrační, to znamená, že nabízíme webináře a hlavně webináře v oblasti integrace, jak na integraci, kde začít, jaké to má parametry, jak postupovat při práci s rodiči, jak postupovat při práci ve škole a tak dále. Takže to je jeden okruh. Druhý okruh je podpora češtiny jako druhého jazyka. Snažíme se pedagogům co nejvíc přístupně vzdělávání v této oblasti, protože si uvědomujeme, že i s příchozím počtem těch nových dětí, které nemluví česky, jejich rodný jazyk není čeština, tak bude potřeba vlastně učit ty děti i základy češtiny běžně pro běžné dorozumění, takže máme webináře, které nabízíme, které se zabývají úvodem do češtiny jako druhého jazyka. Takže to jsou dva hlavní okruhy, které nabízíme. Zároveň nabízíme i celorepublikové setkání. Pojďme si povídat, pojďme si promluvit o, se to jmenuje, a to je zase, se snažíme vytvořit pro pedagogy prostor, kde by sdíleli svoje zkušenosti a se zkušenou lektorkou vlastně probírali svoje postupy nebo svoje otázky, které vznikají. Je to taková povídací forma vzdělávání, běží to jednou za 2 měsíce například. Takže různé formy nabízíme, snažíme se pokrýt tu potřebu těch pedagogů a hledat, co by jim ještě pomohlo a co by jim vlastně tu jejich práci zjednodušilo. V čem mi pomůže, že se zúčastním, jsem učitel češtiny, a v čem mi pomůže, že se zúčastním takového webináře češtiny jako druhého jazyka? Absolvování vám pomůže v tom, že si ujasníte, jakým způsobem přistupovat vůbec k výuce češtiny jako druhého jazyka, protože čeština jako druhý jazyk není to samé, co čeština pro české děti, a je potřeba vlastně si najít tu perspektivu a vůbec najít ten způsob, jak pochopit ten způsob, jak se učí čeština jako druhý jazyk, protože čeština jako druhý jazyk se učí spíše jako cizí jazyk. Pro ty děti je to cizí jazyk, to znamená, že když si představíte to, tak vy jako češtinář neměli byste učit češtinu jako cizí děti, jako české děti, ale vlastně jako kdybyste se vyučili angličtinu například. Takže úplně vlastně z druhé strany. A navíc je velmi důležité si uvědomit, že ty děti
tu češtinu potřebují pro orientaci ve škole, pro přežití ve škole, pro navázání kontaktů. Takže tam je potřeba vlastně hledat a už vůbec hledat priority vlastně, jakým způsobem a co je učit, protože tím, že jsme Češi a učíme český jazyk, tak máme už nějakou představu o tom, co všechno dítě v českém jazyce musí umět, ale ten cizinec vlastně přichází s jinou zakázkou a s jinou potřebou. Takže naše webináře nabízejí vlastně zorientování a nastavení toho úhlu pohledu, který těm dětem potom pomůže se zorientovat a začít tu češtinu jako druhý jazyk. Takže to nám připadá hodně důležité. A druhá oblast, která v té češtině jako druhém jazyce učíme, je kurikulum češtiny, orientace v kurikulum češtiny jako druhého jazyka. Jehož autorem je Národní pedagogický institut, a které vlastně prochází s těmi pedagogy ty základní body kurikula a orientuje je v tom, jak ho využívat pro výuku češtiny jako druhého jazyka ve škole. V současné době 98% vzdělávání organizujeme online. Začali jsme vlastně s tímto způsobem vzdělávání ve velké míře v té době korony a teď pokračujeme a velmi se nám to osvědčilo i z toho důvodu, že se nám daří oslovovat i pedagogy, kteří by normálně na takovýhle kurz neměli čas a nemohli přijet. A protože my se snažíme nabízet ty vzdělávací programy v odpoledních hodinách, tak aby vlastně nebyly 8-hodinové, ale třeba rozkládáme je do 2 odpolední, tak aby ten pedagog si mohl ve svém odpoledním čase ten program zapnout, nemuseli za něj hledat suplování, nemusel někam dojíždět a tak dále, tak se nám daří vlastně oslovovat i pedagogy, kteří by třeba opravdu dřív do toho kurzu nedošli. Takže se nám portfolio kolegů, které oslovujeme, rozšířilo právě s tou online metodou, za kterou jsme rádi. Mirko, prosím vás, jak vypadá situace s webináři v Plzeňském kraji? Co konkrétně nabízíte? Jak se do nich jako pedagog mohu přihlásit? Tak cesta je jednoduchá, jak se přihlásit zase přes webové stránky a pravidelně rozesíláme i programovou nabídku školám. A snažím se vždycky naplnit tu programovou nabídku tak, abychom obsáhli všechny stupně vzdělávání a pokryli potřeby ze strany škol a učitelů. Takže směřujeme nebo cílíme jak na předškolní vzdělávání, tak na základní vzdělávání, na střední školy. A v současné době právě i díky projektu SIPO můžeme tuhletu naši takovou pravidelnou nabídku doplňovat i o další aktivity. Už asi před 2 roky vznikla skupinová intervize na téma adaptace a výuka dětí žáků cizinců, přímo právě proto, že tato potřeba byla na straně škol v jedné naší oblasti. A velice se tento program osvědčil a my ho vlastně pravidelně nabízíme i teď, v průběhu třeba těch 2 let. No a hodí se nám samozřejmě i v této situaci, takže to je taková celková nabídka podpory v oblasti vzdělávání pro Plzeňský kraj. Tím, že kolikrát reagujeme na potřeby škol, tak je možné i třeba udělat to přímo pro zborovnu školy, takže to nemusí být jenom online formou, ale v současné době jsme schopni to zajistit i prezenčně. Máte dostatek lektorů na danou problematiku? Teď konkrétně u nás v Plzeňském kraji musím říct, že máme štěstí v tom, že tady opravdu máme hodně velké zkušenosti se vzděláváním dětí žáků cizinců, protože tady pravidelně se k nám dostávají a žijí tady. Takže saháme do řad zkušených pedagogů a z nich vlastně vznikají potenciální lektoři a musím říct, že máme poměrně kvalitní a máme zhrakovou obrace. A kdybych byl z jiného kraje a chtěl se na takový webinář přihlásit, tak mohu? Určitě. Tím, že patří i do programové nabídky online, tak se tomu tak i děje. Prostě kolegové napříč republikou se na tyto webináře hlásí. Dobře, takže shrnuli to vedle konzultací, které jsou individuální, máme i nějakou formu podpory pro třeba i celý pedagogický sbor jedné školy, nebo prostě pro učitele, kteří se v dané problematice chtějí vzdělávat. A Halko, chtěla byste ještě něco doplnit k té problematice vzdělávání a DVPP, které NPI nabízí? Nezapomněli jsme na něco důležitého?
Děkuju, zapomněli. Zapomněla jsem zmínit hned na začátku, že Národní pedagogický institut také připravuje kulaté stoly, celostátní kulaté stoly ve spolupráci obvykle s ministerstvem školství a ty kulaté stoly se věnují obvykle tématu, které je potřeba vlastně do toho pedagogického terénu donést a komunikovat. Takže v současné době máme v nabídce kulatý stůl pro mateřské školy, který se bude právě zabývat podporou dětí v předškolním vzdělávání a budou tam jak kolegové z ministerstva, tak zkušené paní učitelky, které mají zkušenost s podporou dětí, žáků, cizinců a zároveň se ten kulatý stůl bude věnovat částečně legislativě, která se od září 2021 měnila a přinesla určitou povinnost mateřským školám právě v oblasti podpory dětí, žáků, cizinců v předškolním vzdělávání. Takže to jsou takové naše radosti, kdy pořádáme vlastně ty kulaté stoly tak zhruba dvakrát až třikrát ročně. Dobře, teď ještě pojďme se na to podívat z hlediska klientů, kde najdou všechny tyto informace. Máme k tomu nějaké specializované weby, které se věnují problematice buď už dětí, žáků, cizinců nebo specificky týkající se Ukrajiny? Ano, máme dva weby. Máme web cizinci.npi.cz, který se dlouhodobě věnuje vlastně podpoře pedagogických pracovníků při práci s dětmi, žáky, cizinci a který shromažďuje dlouhodobě informace, které pedagog potřebuje, když začíná vlastně pracovat s dětmi, žáky, cizinci. Jsou tam informace, které jdou právě za integračními procesy, jsou tam informace o metodických materiálech, jsou tam informace o legislativních rámcích, máme tam informace také právě o překladech a tlumočení a zároveň tam právě je i nabídka toho dalšího vzdělávání, které je přímo vytažené z nabídky Národního pedagogického institutu a je přímo zaměřuje na oblast podpory dětí, žáků, cizinci. A pak máme web ukrajina.npi.cz, který se věnuje přímo problematice Ukrajiny, která je v tomto případě širší. Ty školy neřeší jenom klasickou integraci dětí, ale řeší i jejich duševní zdraví, řeší to, jak ve třídě budou ty děti fungovat, když přichází s nějakým handicapem v oblasti psychického zdraví a psychické pohody, takže tam ta nabídka je širší a jde i za těmito tématy, kterými se třeba na stránce cizinci NPI nezabýváme. Takže dvě stránky, cizinci NPI.cz a Ukrajina NPI.cz. Doporučuji. Tam najdou vlastně zájemci všechny informace, najdou tam i tu naší nabídku, najdou tam kontakty na krajské koordinátory. Na stránce cizinci.npi.cz najdou kontakty na krajské koordinátory, jak mailové, tak telefonické. Dobře, a to je hlavní místo, kam se mají jako nejprve podívat, tam najdou všechno a pak postupují dál, ať už jsou to konzultace, nebo je to DVPP, webináře, semináře, kulaté stoly, nebo je to prostě jenom potřeba se o něčem krátce poradit, třeba i telefonicky. Vy jste tady ještě úplně na začátku zmínili roli adaptačního koordinátora. Můžete mi vysvětlit, Halko, prosím vás, co vlastně adaptační koordinátor dělá a jaká je jeho role ve škole? Adaptační koordinátor je služba Národního pedagogického institutu, kterou poskytuje vlastně školám a jsou to finanční prostředky na zajištění člověka, který se přímo věnuje dítěti nebo žákovi těsně po příchodu do české školy. To znamená, že ten člověk pomáhá s celkovou adaptací, orientuje to dítě ve škole, je takovým jaksi dopadovým polštářem pro to dítě tak, aby
ta situace pro něj byla jednodušší, aby se lépe orientovalo, ukazuje mu školu, ukazuje mu třídu, orientuje ho i ve vztazích ve škole, kdo je ředitel, kam se chodí na oběd a tak dále. A zároveň také ho propojuje s tím kolektivem té nové třídy například. A důležitou roli hraje i v základní orientaci v českém jazyce. To znamená, že napomáhá tomu dítěti se zorientovat v takovém tom českém jazyce pro přežití tak, aby to dítě mohlo v té škole fungovat. Tohle je služba, kterou dlouhodobě Národní pedagogický institut poskytoval. V současné době jsme v trošku přerodové situaci, protože ty poměry, které na školách vznikly právě s souvislosti s ukrajinskou krizí, vyžadují jaksi řešení, které bude cílit více na robustní. Ano, větší počet těch adresátů, a proto i v Národním pedagogickém institutu v tuto chvíli připravujeme systém supervizních adaptačních koordinátorů, který vlastně bude fungovat jako takový poradní sbor pro školy. Školy se budou moct obrátit na tyto lidi a budou s nimi moct konzultovat právě ty otázky, které vznikají při adaptaci, a už opravdu praktické problémy, proč dítě nekomunikuje, jak, nebo naopak, proč komunikuje tím způsobem, kterým komunikuje, jak nastavit to, aby ta třída fungovala, aby to dítě přijala a tak dále. To všechno jsou otázky, které budou moct ti lidé, kteří budou fungovat jako pracovníci nebo podporovatelé adaptace na těch školách, s našimi supervizními adaptačními koordinátory řešit. Ti supervizní adaptační koordinátoři jsou zkušení odborníci, kteří několikrát ten adaptační proces prošli s těmi dětmi a byli u toho. Učili se vlastně v praxi, to znamená, že zažili, řešili problémy, umí řešit ty problémy tak, jak přicházejí, a umí hledat ta řešení, takže i v tom budou nápomocní těm lidem, kteří teď, na které teď ta, jako ta funkce spadne s tím příchodem toho velkého počtu ukrajinských žáků. Ještě mi řekněte, prosím vás, kdy tento nový systém supervizních adaptačních koordinátorů bude spuštěn? Ten nový systém už v podstatě nabíhá. On je trošku vázán také na to, že ministerstvo školství vydalo informaci, že bude možné získat na adaptaci žáků, pokud jich bude určitý počet na škole, nějaké finanční prostředky přímo z rozpočtu státu. A my vlastně na tohle to navazujeme a doplňujeme tu informaci, tu ministerskou možnost získání finančních prostředků tím, že my budeme ty adaptační koordinátory vlastně podporovat a budeme jim dávat tu metodickou část toho vzkazu, jak to na těch školách zařídit. A vzhledem k tomu, že ministerstvo už tu informaci vypustilo a vydalo, tak my už v tuhle chvíli vlastně na krajských, jednotlivých krajských pracovištích nabíráme kolegy a rozšiřujeme naše týmy o kolegy, kteří mají tuto zkušenost a kteří už ty služby v podstatě v půlce dubna, od půlky dubna budou moct poskytovat. Dobře, děkuji moc. Shrnuli to, mají-li pedagogové problémy, neví, jak s ukrajinskými dětmi, jak s jejich adaptací, jak je integrovat do té třídy, jak přistupovat k češtině jako druhému jazyku, i třeba problémy legislativní, mohou se podívat nejprve na Ukrajina NPI.cz nebo cizinci NPI.cz, spojit se s konkrétním koordinátorem, kterého máme v každém kraji, ten mu představí naši nabídku, můžou to být například konzultace, může to být i jenom telefonát, nebo ho odkáže na určité webináře, semináře, které v této oblasti pořádáme, a poskytneme mu maximální pomoc. Mirko, prosím vás, na závěr nějaké poselství, nebo chcete něco dodat, co v téhle chvíli je nejdůležitější, když pracujete jako koordinátor, co byste našim divákům vzkázala?
No, určitě, ať využijí tyto služby, ať se nebojí se zeptat, protože sdílená obava je poloviční obava a myslím si, že na každém našem krajském pracovišti najdou oporu v mých kolezích nebo třeba i ve mně. Vždycky se snažíme poskytnout prostě to záchranné rameno, na které případně se mohou přijít vyplakat, když to řeknu takhle obrazně. Prostě jsme tady připraveni na to, abychom školám pomohli a určitě se budeme o to velmi snažit. A Halko, máte také nějakou optimistickou větu na závěr? Já jsem čekala, jestli to Mirka řekne. Ona vždy, když spolu mluvíme po telefonu, tak říká, hlavně se z toho nezhroutit. Ale asi bych chtěla říct, že pro nás je samozřejmě prvotní ta odborná rada, to, aby jsme podpořili pedagogy tak, aby jsme je zorientovali v těch odborných věcech, ale není to samozřejmě jediná věc. A to je samozřejmost, ta odbornost, ale k tomu nabízíme ještě to, že opravdu si umíme představit, v jakých situacích se nachází a umíme s nimi o tom mluvit tak, aby jsme se všichni vlastně v tom zorientovali a našli společná řešení, která jim pomohou. Já vám děkuji za váš čas a přeji hezký den. Mějte se krásně.